Když jsem chodil na střední školu, moji rodiče mě nechávali samotného doma s mým mladším 14letým bratrem, protože oba pracovali na 3 směny. V jeden den, když jsem se snažil usnout, co bylo kolem půlnoci nebo 1 v noci, tak jsem najednou zaslechl hlasité bouchání a pak ještě jednu silnější ránu. Dům se otřásl a okna se krátce rozsvítila. Ale když se můj bratr na to neprobudil, tak jsem se snažil přesvědčit sám sebe, že to byl jen sen. Nicméně o pár minut později se ozvalo hlasité bouchnutí na zadní dveře domu. Vstal jsem, abych to prozkoumal. Můj bratr stále spal. Na druhé straně dveří stojí muž a snaží se dostat do domu. Prosím, pomozte, musím zavolat tátovi. Křičel znovu a znovu, ale vypadal příliš starý na to, aby někomu ještě říkal tati. Jako blboun jsem mu řekl, že mu podám telefon, aby mohl tátovi zavolat. Nejprve jsem ale zavolal na policii a svému otci. Pak otevřu dveře jen na kousek, abych mu podal nový bezšňůrový telefon mých rodičů. Když jsem prostrčil telefon škvírou, pevně mě popadl za paži a řekl: raději nevolej policii, potřebuj tátu a raději nevolej policii. V tuto chvíli se na něj poprvé pořádně podívám. Je od hlavy až k patě od krve. Spanikařil jsem a začal jsem třískat dveřmi do vlastní paže ve snaze uvolnit jeho sevření. Naštěstí byl tak zakrvácený, že nedokázal udržet dobrý úchop, a tak se mi povedlo dveře zabouchnout a zamknout. Seděl jsem zády u dveří a on seděl na druhé straně a snažil se zavolat tátovi, ale nemohl přijít na to, jak použít telefon. Takže se omluvil za to předtím a zeptal se, jestli bych mu mohl vytočit jeho tátu. Věděl jsem, že potřebuji telefon zpět, a tak jsem opět hloupě otevřel dveře a zavolal na číslo, na které požadoval. Jeho táta byl ale značně naštvaný, že mu někdo volá tak pozdě. Řekl jsem mu, že jeho syn měl nehodu a on pak chtěl se svým synem mluvit. Podávám telefon zpět a vracím se k blokování dveří. Slyším ten rozhovor. Tati, stalo se to znovu, tati. Je mi líto, tati. Teď ji musíš dostat, tati. Stalo se to znovu. Řekli si ještě několik dalších věcí, kterým jsem ale nerozuměl. Poté telefon znovu nabídl. Teď jsem ale polevil v opatrnosti a tentokrát mě pevně uchopil a táhl mě ven. Držím se svých dveří, když se mě snaží vytáhnout ven. Pojď sem, chlapče, chci ti poděkovat. V tuto chvíli mě praštil pěstí, tak jsem pustil dveře. Křičím na bratra, aby mi pomohl, ale ten stále spí. Spí i přes můj křik a hořící auto 4 metry od okna jeho ložnice. Zatímco můj bratr byl k ničemu, z dálky už bylo slyšet sirény a vidět světla policejních aut přicházejících přes kopec. Zakrvácený muž mě teď byl do hlavy a křičel: říkal jsem ti, abys nevolal policii. V té chvíli si uvědomuju, že ten muž není zraněn. Není to jeho krev. Když policejní auta zajížděla k domu, uvolnil se vření a utekl do kukuřičných polí, která obklopovala pozemek. Policie přišla ke dveřím a ptají se mě, co se stalo. Tak vše vysvětluju a říkám jim, že ten muž utekl do polí. Zanedlouho tam byli i hasiči a hasili auto. Muž je stále nenalezen a desítky policejních aut svítí reflektory po polích. Když přichází můj otec, nechtějí ho pustit na náš pozemek, protože toho chlapa stále hledají a silnice je zablokovaná. Táta se naštve, nasedne do svého velkého náklaďáku a projede kolem zátarasu do kukuřičného pole a jede k našemu domu. To stačilo k vyděšení zakrváceného muže z pole a ten utíká zpět na náš pozemek. Policie ho pronásleduje, ale nedaří se jim ho chytit. Muž přeskočí plot do naší psí voliéry, kde jsme měli 2 dobrmany. Můj pes na něj vrčel a štěkal dost dlouho na to, aby ho policie chytila. Poté, co ho zatkli, policie pokračovala v kladení otázek mně a mému tátovi až do rána. Trvalo jim věčnost, než vyklidili silnici. Objevil se šerif a ptal se mě, jestli ten chlap řekl něco o holkách.
a jestli jsem viděl nějakou ženu. Ale já jsem neviděl nic. Ale můj otec a můj konečně probuzený bratr sledovali, jak vyndávají nějaké tělo z kufru schořeného auta. Po této události jsem pořádně nespal několik let a pokaždé, když zavřu oči, slyším bušení na dveře. Až když jsem se odstěhoval, konečně jsem mohl spát celou noc. Ale pořád každý týden myslím na toho zakrváceného chlapíka a jeho otce. Byl konec 80. a začátek 90. let a mně tehdy bylo 6 let. Mý sestře bylo 14 a navzdory našemu věkovému rozdílu jsme si vždy rozuměli. Vyrostli jsme v malém texaském městě, kde každý každého zná. Tuto konkrétní noc jsme byli doma se sestrou sami. Každopádně je asi 8 hodin večer, je tma a jsme ve společenské místnosti. V televizi sledujeme zprávy a seriály o různých velkých zločinech, jako obchodování, vraždy, únosy a podobně. Pro kontext musím uvést, jak naše společenská místnost vypadá. Na jedné straně jsou dveře vedoucí do zadního dvora. Jsou to velké skleněné dveře se sklem od podlahy až ke stropu. Za nimi nic není, jen tma, pokud nemáte zapnuté zadní světlo, což jsme my neměli. Přední dveře jsou na druhé straně místnosti. Jsou to pevné dřevěné dveře, takže nevidíte, co je za nimi. A ještě před nimi zvenku jsou další skleněné dveře. Asi 45 minut po začátku seriálu, když mluví o probíhající honbě za nějakým šílencem, najednou uslyšíme hluk. Přední dveře bouchají jako blázen. Vyskočíme a řveme od strachu. Najednou je ticho. Jediná světla v domě jsou v kuchyni, na chodbě a světlo z televize. Začínáme si myslet, že něco na verandě prostě bouchlo do dveří. Květináče nebo houpací křeslo, které tam máme. Tohle byl západní Texas a fouká tady šíleně silný vítr. Minuta nebo 2 ticha a my stále máme v sobě adrenalin. Právě když se chystáme prohlásit, že je vše bezpečné, slyšíme, jak se skleněné dveře na vnější straně našich předních dveří zavírají. Co znamená, že někdo ty skleněné dveře musel otevřít, aby mohl takhle bušit na dřevěné dveře. Oba jsme stuhli uprostřed místnosti na podlaze, odkud jsme se dívali na seriál. Moje sestra se připlazí k televizi a vypne ji. Byla to stará televize, takže jste museli otočit ovladačem ručně, abyste ji vypnuli, což se děje s mírně hlasitým zvukem. Teď jsme v místnosti jen spoře osvětlené světlem z chodby. Nepamatuji si, kolik času uběhlo, od kdy jsme se sestrou nepohli. Ta se stále krčila u vypnuté televize, ale udržovali jsme oční kontakt a dívali se na přední dveře. Pamatuji si tuto část živě. Sedím na kolenou a otočím se, abych se podíval na zadní prosklené dveře. Slyším a vidím, jak se kulatá klika zadních dveří otáčí a lehce chrastí. Ani jeden z nás nevydal ani hlásek, jen jsme zadrželi dech. Pak se zase ozve hlasité bouchání, jak se někdo pokouší otevřít dveře násilím. Škube jimi sem a tam. Je mi na omdletí a sestra řve. Stále jsem stuhlý na podlaze. Sestra vyskočí a v podstatě mě vtáhne do své ložnice. Zabouchne dveře, háže před ně matraci a vše, co se dá. Naštěstí si vzpomněla na telefon. Jeden z těch starých přenosných telefonů s tou dlouhou kovovou anténou. Chce vytočit přímo šerifa, ale v panice si nepamatuje číslo. Omylem zmáčkne opakované vytáčení a zvedne to jeden z jejich přátel. Lapá po dechu a říká mu, že se někdo snaží dostat do našeho domu a musí hned přijít. Jsem stočený na podlaze a nemůžu se přestat třást. Nic dalšího neslyšíme, dokud neuvidíme světlomety přítele mé sestry a jeho rodičů, jak přijíždějí k domu. Nikdy jsme nezjistili, kdo byl u dveří nebo proč. Nebyly tam žádné známky toho, že by se něco dělo, kromě několika oděrek na spodní straně zadních dveří, na které jsme si nemohli vzpomenout, jestli tam byly předtím nebo ne.
Od té doby se nám nic takového nestalo, ale nikdy už nezapomeneme zamknout dveře. Stalo se to před více než 10 lety, když mi bylo 12 let. Bydlím v malém městečku v Oklahomě a v mém sousedství jsou domy poměrně řídce rozložené a oddělené lesy. Byl školní den, takže mě babička vyzvedla ze školy a odvezla domů. Tohle byl první rok, co jsem po škole býval v domě sám. Předtím jsem po škole chodil k babičce. Vysadila mě kolem 3 a moji rodiče přicházejí domů kolem 4:30. Ale dnes z nějakého důvodu můj táta měl přijít domů až kolem 7 a moje máma, učitelka, až kolem 8, protože měla ve škole porady pro rodiče a učitele. Stalo se to na začátku podzimu, takže až do 8:30 nebývá tma. Dělal jsem to, co jsem obvykle dělával, když jsem se vrátil domů. Vyběhl jsem nahoru, vzal Xbox a hrál hry s přáteli. Dnes jsem to byl jen já a můj přítel Seth. Hráli jsme asi 2 hodiny, když jsem zaslechl, jak na příjezdové cestě bouchly dveře od auta. Nikdo tu neměl být až do 7. Náš dům je postaven tak, že moje izba nahoře má okna otočená na příjezdovou cestu. Tak jsem se zapnutým mikrofonem a ovladačem v ruce šel k oknu, abych se podíval, kdo to je. Možná se můj táta vrátil domů dřív, než jsem čekal. Podíval jsem se ven. Byl tam červený náklaďák a nikdo, koho znám, také auto neřídí. Osoba zajela doprostřed příjezdové cesty bokem, jako by mu to místo patřilo. Když jsem se podíval z okna, uviděl jsem muže s kloboukem. Na sobě měl velkou maskáčovou mikinu a džíny. Bylo září, takže v Oklahomě nikdo neměl mít na sobě velkou mikinu s kapucí a džíny. Muž už byl téměř na dohled a šel po chodníku k předním dveřím. Myslel jsem, že to je možná jeden z přátel mého táty nebo někdo, koho táta najal, aby něco opravil. Ale obvykle mi říká, když má někdo přijít. Brzy poté slyším klepání na dveře, pak další. Jdu k druhému oknu, z kterého je lepší výhled na chodbu, až k předním dveřím. Vidím toho chlapa, jak se vrací po chodníku k náklaďáku. Vracím se k pohledu přes okno s výhledem na příjezdovou cestu. Pořád to všechno komentuju Sethovi se zapnutým mikrofonem. Říkám mu, že se teď ten chlap vrací ke svému náklaďáku, ale místo toho, aby do něj nastoupil, projde jen kolem a pokouší se otevřít dveře od naší garáže. V tomto bodě se mi rozbuší srdce. Říkám Sethovi, že se ten chlap právě pokusil dostat do našeho domu. Naštěstí garáž byla zamčená, i když ji občas zapomeneme zamknout. Poté, co zkusil garážové dveře, odchází na zadní terasu. Položím sluchátka a tiše se běhnu ze schodů, abych viděl, co dělá. Sejdu dolů a postavím se za zeď, abych nebyl viděn ze zadních dveří a oken obývacího pokoje. Jen poslouchám. Slyším, jak se snaží otevřít dveře. Pak slyším ráno. Znělo to, jako by upustil cihlu na zem nebo tak něco. V tuto chvíli se bojím víc, než jsem se kdy bál. Chtěl jsem zavolat rodičům nebo babičce, ale tehdy jsem ještě neměl mobil. Jediný telefon v domě byl v kuchyni. Abych se tam dostal, musel bych přejít přes obývák a on by mě mohl uvidět. Pár vteřin po té ráně jsem nakoukl za roh a byl pryč. Vyběhnu zpátky nahoru a nasadím si sluchátka a řeknu Sethovi, že se také pokusil otevřít zadní dveře. Když mu to říkám, slyším zavírání dveří od auta. Tentokrát, když se podívám z okna, konečně nasedá do svého náklaďáku. Podíval jsem se na náklaďák blíž a všiml jsem si, že jediné, co má na korbě, bylo páčidlo a lopata. Když jsem si to uvědomil, uběhlo pár minut. Během této doby mi Seth řekl, abych si vzal svůj iPod a vyfotil jeho poznávací značku. Ale zaparkoval tak, že jsem ji vůbec neviděl. Pak vyjel pospátku z příjezdové cesty a odjel po silnici pryč. Několik minut poté, co jsem si byl jist, že je pryč, jsem sešel dolů, abych se podíval, co to mohlo být za ránu.
Dostanu se k zadním dveřím a vidím, že rohožka byla posunuta. Oba velké květináče byly také přesunuty. Hledal klíč. A klíč k zadním dveřím byl pod jedním z menších květináčů na římse poblíž dveří, ne pod těmi většími, které přesouval. Šel jsem na přední verandu a všechny hrnce vypadaly, jako by byly také přesunuty. Nevím, co bych dělal, kdyby se mu podařilo najít klíč, nebo kdyby se prostě vloupal dovnitř. Zavolal jsem tátovi a řekl jsem mu, co se stalo. Když se vrátil domů, přišel policajt a já mu řekl, co se stalo, a popsal jsem mu toho chlapa. Ten chlap se naštěstí nikdy nevrátil.